to tam. Máš to tam. Nahrává to. Bože, ty jsi pramen veškeré milosti a svatosti. Zhlédni ve své dobrotě na ty, kdo budou přicházet k této kapli, kdo se tu pokloní tvé velikosti a tvé lásce, kterou nás chceš zahrnout. A dej, ať zakoušejí, že se za ně přimlouvá svatý Václav, který patří mezi Kristovi přátele a spoludědice. Vyniká jako svědek života podle Evangelia a je naším orodovníkem u tebe. O to prosíme skrze Krista, našeho Pána. Amen. Ale sám tak to.